Strana 4, prázdný obdelník, cvičení 2, přečteme si zadání. Přečti, napiš kolečka a napiš čísla 1, 2, 3, 4. Jdeme číst. Jeden košíček a 3 košíčky. A můžeme číst jako plus, takže to můžeme přečíst. Jeden košíček plus tři košíčky. Znázorníme pomocí prázdných a plných koleček. Jeden košíček, jedno prázdné kolečko. A k tomu někdo přidal třeba do obchodu další tři košíčky. A abychom rozeznali, které jsme přidali, tak je uděláme. Plnými kolečky. Vypočítáme příkladem. 1 a 3 rovná se všechny dohromady. 1, 2, 3, 4. Rovná se 4. Můžeme to přečíst také. 1 plus 3 rovná se 4. Druhý řádek. 3 klobouky a 1 klobouk. 3 klobouky, 3 prázdná kolečka. A jeden klobouk, jeden, jedno plné kolečko. Příklad 3 a 1 rovná se, kolik je to klobouků dohromady, 3 a 1 rovná se 4. Opět to můžeme přečíst plus. 3 plus 1 rovná se 4. A poslední řádek, 2 nože. A někdo přidal ještě další dva nože. Takže ty co jsou přidané znázorníme plnými kolečky. Příklad 2 a 2 dvě rovná se dvě a 2 dvě rovná se 4. Přečetli jsme, napsali jsme, vypočítali jsme. Vypracovali jsme celé cvičení 2.